My vás vítáme u mě v garáži a u mýho projektu, u dalšího videa. A teď to sedí. Hello everybody. Takže já už jsem tady trošku pokročil od minulého videa, když jsem od... Kdy to spadne na toho trabanta? Opatrně. Když jsem přijel od Ondry, kdy jsme svařovali a já jsem tady taky dlouho nebyl a dlouho jsem nic nenatáčel. A teď jsem tady byl chviličku, nenatáčel jsem, dělal jsem a už jsem trošku pokročil. Už mám teda řídítka, teda Ondra mi přijel a... Ty vole, já se prostě nechci. A říká mi, jak ty... Opatrně. Já se, když se rozpřáhnu a ten trabant mě odpružil. Ne, do ní nemlaď. Opatrně, tam tady teď mi léčí pan. Jo, speciální průbojník, křížové šroubová. Dobrý. Tak. A jak jsem říkal, mám tady už řídka, všechno super, už to mám vyměněný, jo. Ondra pak přišel a říká, jak tam dáš tu masku, a když tady máš tak ty řídka, no. Já vím, jaký tam dáš, vemeš flexu a tady takhle prořízneš, vole. Já jsem zvyklý, já jsem nikdy neměl pecháče, že já jsem zvyklý, musíš mít zase řídítka, no. A dát tam masku, no. Ale to jinak, že musíš to leštit, vole. Tak jsem si říkal, že bych už část už motorky mohl mít hotovou. Ale ne. A ne, tyjo. No a lakovala jsem. A barvu se mi teda podařilo pěknou sehnat, skoro stejnou. Takže barva to vypadá takhle. Co jsme tady vlastně svařovali, udělal jsem tady takovýhle okýnko. Tohle to okolo ještě není doleštěný, nebo vůbec na to není šáhnuto zatím. Ale jako, podle mě to bude dosti podobný. Na to, že to je posedlem. Tak. A vlastně co já jsem tady lakoval? Lakoval jsem tady ten pantíček, počkej. Pantíček. No, tam je hodno vidět. Ale kam jsme dali to původní pérko? Tady. Takže tady pantíček. Teď jsme to odřeli, pak jsme to rovnali ještě trošku. A vlastně ještě tady držák těch rvma plechu. No a Ondráš mi tady poradil, kup si bílou barvu, ta je úplně stejná. Jakou bílou barvu, ty vole, já jsem si... Šedobílou, to je úplně stejný. Já jsem to pak... Ne. Já jsem to pak to... Prostě takhle to dopadlo, no. Já jsem si barvu taky laboroval, je to no, vidět. No, prostě je to vidět dost, jako. Ale teď už bych měl snad, zjistil jsem, že by to mělo být RAL, kolik jsem říkal, 1063? No nic, mám to objednaný, takže ten spray mi přijde. A tohleto, tyhle ty opravné kusy, co se svářelo, tak by měly být tam trošičku podobný. No. Hele, to maká. Opraveno. To srovnaný, že už to, protože předtím to běželo takhle shaderem, jsme to srovnali. A teď to odevřeš, jo. Hele, to zapadne. Je. No. Ty vole, originál. Takže z koupenýho pantu jsem nepoužil vůbec nic, takže kdybyste někdo měl zájem, mám tady kompletní celý pant. Ale... Já jsem leštil. Leštil jsem kolečka, středy. Že se musím pochlubit, to je pěkná práce. Takže leštil jsem středy. S tý břenkou. Ne. Hezkým mechanicky jenom. A je to 8, ne? Tamhle druhý kolečko, takže už to už... Bez rozpletení. Bez rozpletení, takže bylo to... Prcačka, no. Co si budem, jako? Takže je časová. Ale to... Já nevím, no. Já jsem to dělal, já jsem se snažil to o to akučku hodně... si to zlehčit. A jako vydařilo se. No a... Co dá Ondro? Co motor? Mám už u Ondry motor. To se tam někde opaluje jenom, víš? Že mi dával nějaký motor? Jo, ten s tím pětikolotem. Ne, vůbec.
Já to mám jenom ze 6 kvaltem, jo. Ježiš, že bych tam dal motor z Dandiny, jo. Motor Minarelli. No a tady se to moc nezměnilo. Jo, koupil jsem podlážky. No, jiný, lepší, hezký. Ještě nevyčištěný. Takže takhle jedna podlážka, ale vypadá, že pod tím je jako hodně pěkná. Takhle je potřeba ukázat, co na tom bylo původně, jo? Jo. Tohle je vyčištění, to už není jako bordel, to je resel. Takže takhle to je tohleto původní, co jsem sundal, to už je vyčištěný, snažil jsem se to nějakým způsobem rozleštit. Vypadá to prostě hrozně. A tady je to, co jsem první přivez. A tady ta druhá, co jsem přivez. No hele, já bych věděl, co tam dá za motor. Štíty tady už mám vyleštěný. Rozetku mám už nastříkanou. Já bych věděl, co jsem dal za motor. Co bys tam chtěl dát? Hypav! Chtěl bys tam dát 6 kilo, jo? Voltago! No, já koukám, půjdu zase rozebírat řídka dolů. Ale dneska už asi ne. No, já jsem tady... Dotáhně, máš tam tu vůli, vole. Ondra mi našel, že jsem špatně dotáhl, ty. Špatně jsi. Když už nemáš vůli ve futrech, pivo, tak tady jako když si dávám do ležiska, tak... No, jsem málo dotah. Ne, musíš vyndat řidítka, to už je pak hned. No. Byli jsme se vlastně neděli projet a já tady mám rozdělenýho Simpsona. Ten Simpson už to chytá od Trabanta. Jedna projížka. Nějak mi... se mi ohnula jehla, sama. Sama, já nic. A byli jsme, hezky jsme se svezli na Simpsonech. Mám tam dokonce video, možná to tam dám do toho, jsem do tohohle videa, jenom co jsme byli na vyhlídce. Tak co nám řekliš, Ondro? Tam je nějaká cesta možná, opravdu. Takže my vás tady vítáme, teď nahrávám na telefon, protože kameru jsem si zapomněl. Tady vzali Simpsony. A klasicky přemazal zas benzín. Já to jej řeknu. Udělalo se teď v neděli pěkně. No a... lehká projížka. No a teď vymýšlíme. Ondra až dostal nápad, jsme tady na nejmenovaném místě. Takže bychom se dostali tam nahoru. Na ten kopeček. Z toho štěrku. Máme tady Endura, takže ono by to možná i šlo. Co myslíš? No, každopádně se s Otou jede daleko líp, než když má fichtla. No. To musím uznat, jako. Konečně už je to rovnocenej. Počkej, až bude 20, tak to bude lepší, ale. Jo. No, máme tady červenou modrou. No, Otovi to nedrží volnoběh a mi upadla zástěrka. Zadní. Jo, proto jsem se vracel. To by očas sebral, jak bych byl bez ní. Že závady jsou. A jsou dětský závady. No a my popojedem. No, chceš tam fakt jet, jo? Musíme to, co myslíš? A co pole, jako je hodně vám mokrý? Dá se to, ale nechci jezdit pole, já si závěcím, už je zase to, nebo co to je, to dá to nerozumím. Jak jsme tady někde... Jsi to objel a stavíš se tam na tu cestu. A tam už něco vymyslíme, když tak. A tam je cesta? Něco jako polní, to je krásná vyhlídka tady, panorámata. Ale to... Tak... S tímhle telefonu asi nebudu nahrávat ve zajízdy, to je velký pádlo, to nestíhám. Takže... my jedeme dále. To utekli na tahu. To natáčím z telefonu. No a mě ti zase čeká pokračování. Co tady mám dál, Ondro? Kola mám hotový. Jo, no. chtěli jsme natočit video o tom náhonu. To natočíme. Ale nemáme na to ty věci. Kde ho máš? Tam v krabici.